Ahoj, zdravíme vás zase po týdnu u dalšího dílu Instagram podcastu. V této epizodě se podíváme na událost z února roku 2011, kdy se 34-letý Rudolf S. vracel v noci domů tramvají číslo 22. Z té už ale bohužel nikdy živý nevystoupil. Nejprve se podíváme trochu podrobněji na Pražana Rudolfa S. Začátek roku 2011, kdy mu bylo 34 let, pro něj byl poměrně náročný. V lednu toho roku se totiž vrátil z protidrogového léčení a chtěl začít, když tak řekneme, takový nový život. Krátce potom mu ale zemřel otec. Rudolf po něm zjedil byt, který si chtěl opravit a chtěl v něm začít takovou novou životní etapu. Podle kamaráda Jana L. byl Rudolf nekonfliktní a poměrně přátelský člověk. Osudnou noc 4. února byl Rudolf v Preském baru Ještěrka, který se nacházel v londýnské ulici nedaleko IP Pavlova. Tady jenom řeknu, že se jednalo o takový, řekněme, takový bar jako na dojezd, takový prostě podnik, kde když prostě všude zavřou a vy chcete jako pokračovat dál, tak půjdete sem, protože ten klub fungoval do velmi pozdních raních hodin, nebo někdy i jako nonstop. stop Ale dneska teda už neexistuje. Dneska už neexistuje, je to tak. Takže kdybyste chtěli někam nadojezt, tak sami. Tak někam jenom, no. Ještěrka už <laughs> není funkční. Zmíněného 4. února Rudolf v tom baru popíl s přáteli. Během večera měl ale údejně slovně urážet američana Gilberta Fergusona McCrea. Cizinec na ty Rudolfova slova neměl tehdy nějak reagovat, ale všímat si ho tedy nepřestal. Co se týká toho cizince, tak ten žil v České republice už řadu let a živil se tady jako prodejce historických zbraní. Tak jenom, abych to pochopila, takže uh, vlastně ten Rudolf ho nějak jakoby, slovně urážel, mm -hmm. ten Mekra sice jakoby, nějak nereagoval, ale furt ho jakoby, vnímal. Nebo... Ano, furt jakoby, tu jeho přítomnost bral nějak jako v potaz a jo. nebylo mu to jako úplně jedno, ale jo. nějaká konfrontace mezi nimi tady neproběhla. Mm -hmm. Když Rudolf kolem půlnoci z klubu odešel, zamířil to na tramvajovou zastávku na IP Pavlova. Mekre šel ale za ním. Dokonce nastoupil do stejné tramvaje číslo 22, která měla konečnou na zastávce v nádraží hostivař. Tam ale z tramvaje vystoupil živý už jenom jeden z nich. Když tramvaj zastavila na konečné na ještě zmíněné zastávce nádraží hostivař, přistoupil McCray zezadu k Rudolfovi s legálně drženou pistolí. Tomu přiložil k hlavě a jednou ranou ho zastřelil. Řidič tramvaje sice ránu slyšel, ale nenapadlo ho, že za jeho zády došlo k výstřelu. Domníval se, že někdo venku odpaluje petardy. Když řidič vystoupil z vozu, všiml si sedícího muže v přední části soupravy. Myslel si, že spí a tak ho šel zbudit. Poté, co k němu přistoupil, ale zjistil, že muž má střelné zranění na hlavě. A jenom tady chceme podotknout, že vlastně ten Rudolf opravdu vypadal, že spí, jelikož se předpokládá, že byl zastřelen ve spánku. Byl i v takové té poloze, kdy měl vlastně jednu ruku na tom madlu sedačky před ním. A druhou nějakou a druhou, v druhou v opřenou o to sklo. Samozřejmě na místo řidič zavolal záchranou službu a policii. Lékař teda po příjezdu musel už jen konstatovat smrt, ke které došlo na následky střelného zranění. Střela prolétla Rudolfovi hlavou a skončila v rámu okna tramvaje. Rudolfovu smrt začaly krátce na to vyšetřovat členové Pražského prvního oddělení neboli tzv. mordparty. Vzhledem k tomu, že McCray i hned po svém činu vystoupil z tramvaje, neměla policie zpočátku tušení, kdo vraždu spáchal nebo kdo by mohl být aspoň podezřelý. Nudno ještě zmínit, že k případu došlo v roce 2011 a jednalo se o starší typ tramvaje, takže vlastně neexistovaly ani žádné kamerové záznamy, které jsou například k dispozici dnes. Kriminalisté se prostřednictvím médií obrátili na všechny cestující, kteří teda 5. února 2011 po půlnoci, cestovali tramvají číslo 22, teda jedoucí ze stanice Bílá hora a jak jsme ji zmiňovali, do stanice Nádraží Hostivař. Podle tehdejšího šéfa pražské mordparty Josefa Mareše bylo zřejmé, že pachatel útočil na spící oběť, jak jsme již před chvilkou zmiňovali. Jak tomu napovídala teda tomu ta Rudolfová poloha těla u okénka a také to, že dojel až na konečnou a nikoli na jednu z předchozích stanic, u které bydlel. Mareš v minulosti odmítl přiblížit, jakými cestami se kriminalistům podařilo přijít na stopu podezřelého. Naznačil jen, že k pachateli policisty nedovedli jen výpovědi svědků, ale i zkoumání expertů na balistiku kriminalistického ústavu Praha, kteří vytipovali možnou vražednou zbraň, a tady jenom podotkneme, že se mělo jednat o zbraň značky Heckler Koch. Stejný typ zbraně se našel i při domovní prohlídce a to právě u američana Gilberta Fergusona McCraya. Kromě stejného typu zbraně, jako byla ta, kterou se osudnou střílelo, policie v američanově bytě během domovní prohlídky nalezla i další, tedy tehdy už jako nelegálně držené zbraně, jako byla například lovecká zbraň Browning. Mimo to v bytě bylo i více než 300 nábojů, ale i zakázané zápalné nebo průrazné munice. Tyto věci byly napsány na McCrayovu manželku Sylvie, která neměla mít ale údajně vůbec jakoby tušení o tom, že se podobné věci u nich doma nachází a odmítla jako vinu za jejich držení. Jako třeba to tak bylo, ale mně přijde prostě zvláštní, že s někým žiješ, a pokud se u tebe v bytě najde takový množství, jako přesně munice, zbraní a ty o tom nevíš. Jako třeba o tom skutečně nevěděla, já mm. ji jako nechci soudit, mm. ale jenom mi to přijde zvláštní, že jako žena, nevím, která prostě jako uklízíš a v tom bytě, si něčeho takového nevšimneš nebo o tom nevíš. Spíš možná, jestli to nepřisuzovala tomu, že to patří k té práci toho McCraya, který vlastně pracoval jako prodejce těch historických zbraní, tak jestli to třeba nepřisuzovala tomu, ale těžko říct. Přestože Američan od začátku vyšetřování odmítal, že by Rudolfa zavraždil, kriminalističtí technici společně se speciálně vycvičenými psy zajistili v tramvaji číslo 22 z plastové sedačky, na které bylo nalezeno tělo Rudolfa, pachové stopy McCraya. Hlavní líčení začalo 14. září roku 2011, takže nějakých 8 měsíců po vraždě, a to u Městského soudu v Praze v čele s předsedou Senátu Janem Kadlecem. Mek už z počátku soudního procesu tvrdil, že je nevinný. V době, kdy v té vraždě v tramvaji došlo, byl prý doma se svou manželkou, která to policii tedy i potvrdila. Tady těžko říct, jestli to potvrdilo z důvodu, že ho třeba chtěla krýt, Nemůžeme vědět, ale no, jako předpokládáme, že jo. To jako... Američan se také odvolával na to, že sice opravdu vlastní pistoli, kterou byl Rudolf S. zastřelen, ale ta podle McCrea pocházela údajně ze série, která byla vyrobena identicky, tedy se stejnou stopou a podle něj prý v tu dobu v oběhu takový zbraní kolovaly tisíce. Takže si to sváděl na to, že ta jeho to být nemohla. McCray byl také naštvaný, že policie tehdy neudělala testy, které by potvrdily, že se střílelo právě z té jeho konkrétní zbraně. Tím ale američanova nespokojenost u soudu nekončila. Oba manželé se stěžovali na neslušné a někdy, až podle jejich slov, až brutální chování policie. Kriminalisté jim prý například po několik hodin po zadržení nezajistili právníka, McCray také tvrdil, že chování policie někdy hraničilo až se sexuálním zneužíváním. Tady se nám nepodařilo dohledat, jestli vůči němu nebo vůči jeho partnerce, ale prostě sděloval, že k tomu došlo. Svědek, který u soudu vystoupil a potvrdil, že Američan oné noci v klubu Ještěrka byl, byl podle McCrea nevěrohodný, protože její policie k výpovědi u soudu přivezla z pankrátské věznice. Tam, jenom, tam asi šlo o to, že McCray měl ten pocit, že jakmile je to vězení, který, byl, nebo, který vypovídal, vlastně který vypovídal proti, němu. proti němu, takže možná chtěl jít té policii na ruku, nebo měl asi takovej ten pocit. Hmm. Trestní sezba v tomto případu se pohybovala od 12 do 20 let trestu odnutí svobody. Městský soud v Praze nakonec v listopadu roku 2011 rozhodl, že má tehdy 52-letý McCreese strávit 16 let ve věznici se zvýšenou ostrahou. Předseda soudního senátu Jan Kadlec ve svém odůvodnění tehdy uvedl, že důkazy proti obžalovanému byly pouze nepřímé, ale logicky spolukorespondovaly a byl jich dostatek. Karlec také zmínil i ony kamerové záznamy. My jsme tedy sice před chvílí říkali, že z té tramvaje tedy žádné nebyly k dispozici, vzhledem k tomu, že to byl rok 2011, ale na záznamech z kamerového systému na IP Pavlova bylo patrné, že zavražděného Rudolfa někdo sleduje, i když ten, ten kamerový záznam nebyl tak dobré kvality, aby se dalo přesně určit, co konkrétně to bylo za osobu, že to prostě bylo takové jako rozmazané, hmm. rozkostičkované. Ale bylo tam tedy patrno, že ho někdo sleduje a není to jenom člověk, který prostě za ním vstupuje do tramvaje. Podle znalců měl navíc McCray jednat podle životního hesla, někdo mi nadává a tak ho zastřelím. Trest odůvodnil soudce i tím, že si McCray naprosto neváží lidského života. Zabil prý muže z naprosto malicharné pohnutky, jako byla hádka v baru, a navíc ho střelil do hlavy, když spal. Zavraždil ho tedy způsobem, který podle předsedy senátu připomínal popravu. Mimo jiné, předseda senátu zmínil i dřívější prohřešek McCrea a to byl vlastně incident, kdy měl cizinec kopat ležící ženu do hlavy. Takže byl to tedy jiný večer někdy jo, jo, jasně, Ale takže evidentně si vybíral ty oběti, který, který mu nemohli jakoby nějak, nějak, se bránit, nebo no. nějak se prostě bránit. Cizinec s verdiktem soudu ale nesouhlasil. Zmiňovali jsme i tady američanovou manželku. Tu státní zástupce obžaloval z nedovoleného ozbrojování. Hrozilý až pětiletý trest odnětí svobody, nicméně městský soud v Praze ženu nakonec obžaloby zprostil. Tak tomu ale nebylo u jejího manžela. Poté, co podal odvolání, projednával jeho případ vrchní soud v Praze. Ten v únoru roku 2012 McCrayemu trest 16 let potvrdil. Cizincův advokát Jiří Slováček tehdy novinářům sdělil, že u jeho klienta bylo porušeno právo na spravedlivý proces. Zmínil také, že došlo k řadě procesních chyb a to ze strany soudů, státních zástupců, ale i policie. McCray si tak podal dovolání k nejvyššímu soudu. Verdikt pražských soudů nakonec i vlastně nejvyšší soud v prosinci roku 2012 potvrdil. Definitivní dohru měl případ vlastně v srpnu roku 2013, kdy ústavní soud označil američanovou stížnost za zjevně neopodstatněnou a odmítl ji. Podle usnesení Senátu ústavního soudu vlastně neschledal, že by došlo k porušení základních práv a svobod a to teda stěžovatele McCrayho. Ten si tak svůj trest stále odpikává. McCray si však stále může podat návrh na povolení obnovu řízení. 15. února roku 2022 byl zveřejněn nález ústavního soudu, který konstatoval, že důkaz získaný metodou pachové identifikace k uznání viny nepostačuje. Díky tomuto nálezu byl například zrušeno rozsudek nad údajnými pachateli ozbrojeného připadení klenotnictví v Uherském hradišti. Tak či onak, v tuto chvíli je stále Mek kraje pravomocně odsouzen a trest by si měl odpikávat do roku 2028, pokud tedy nedojde k jeho podmíněnému propuštění. Nikdy jsem si nepředstavoval, že bych mohl být odsouzen za to, že bych zbavil jinou lidskou bytost života. Jsem zcela nevinen. Doufám, že ten člověk, který pana s... zabil, bude potrestán.